Pak už bude dobré odpoledne a dobrý večer a dobrou noc. To ještě máte daleko. Tak to tady otvíráme s Lexou určitě. Má hodně, asi 30 tisíc fanoušků. Ne, oni jsou jenom 3. Dobrý. Ale mají rádi pivo a to je to správný. Takže jsme se proběhli po džungli. Parníček pro odmeny taky zazněl. No a další pecka je Down the Corner. Kornou si hodím od mistra Karla Gotta. Známe? Neznáme, nevadí. To je taky dobrá. Je na žízeň takový, hop. To přežije.